Stačí. Měl teď. No ty pěkně vyhrál něco, ale dobrý. Tak už byli v takový trošku taky. Uvidíme no, hezky pasáku. Jo, a ten single ještě měl. Jo, to je důležité. Dobře, Adame. Pojď, to chtělo vyhrát. Já se zdi mřiště, víš? Proti tomu našemu, ale... Proti toho... To je ono, bacha, kluci, balon. Hele, dopravý, viď? Dopravý, jo. Málem jsem si tam hezky sednul. Teď už máš Honziku zdraví ty ruce, víš, jsi pěkně opřel, víš? No, to už jsem si tam dneska málem ani taky, vole. Jo, zase jo. A co jsi tam problém včera o tréninku, tam jsi na ní nespat, ale? Já jsem se upadl, jak jsem rozhodil rukou jinou. Jo, jak jsi mě, jo, aha. Ježiši Kriste, musí zodpovědně, ale ty míče. Necháme to vepředu. Jdem! Jsou dole, pojďte hrát. Jak to bude ty? Pojď, mokla! Jo! Musí pojď. Hezká práce. Hrame, pojď, umíš to, pojď. Tady mají točený pivo. Lukáš, jdeš pro pivo, teď jsem chtěl zeptat. Takže tam pustili jedno. No, když tam dojdeš, tak to radši nepouštěl. Nebo třeba to hrát aspoň do 5-5, abych měl čas to vypít. A vy střízli, jo? To pivo vypiješ rychle, ale střízli nebude. Kluci, bez tip. Děláte jim všechny body vy. Děkuji, věrem. Kostice. Tak, pane, pojď mi vodu aspoň. Ale ty máš hodně. Tak tady pak. Jedná ty kulíky, ty vole. Ne, mohli nekdy obě dvě, ale mohl si vybrat. Tak malý bys tebe asi vytrkalo. Já nevím, no, záleží na vás, to ukončí to. Především bych jestli tady stínu jedno pěchko si dát, ale... To ne. Jak vám to půjde, vole? Je to potřeba protahovat, to bych vytěžil, než pojedeme. Tak jsme zůstali, že za hodinu pojedeme. My jsme mysleli, že jedem už dávno a podívej se, vole. To prohrávali 4-1, že? Aha. Tak ten single to vrátil, jo? Ten single 4-2, teďka 4-2. Já jsem to ani necítil, Miško, protože to není dobře ještě. Já jsem minulý víkend fračku a napsal si do zápisu a já jsem měl fračku pak větší než někoho. To je to nám jde nejlíp, vole. Co, sedět. Kurvit, vole. Kurvit to. Dáme se svojí, jo. O, dělej něco! Já! Prvá! Hezky, Pece. Jo, tak Petr je šikovnej. Nehačí. Ale. Bylo sako, no, bylo sako. Lukáši? Půjdeš, ne? Asi. Pro dvě, víc. Hezky, to je ono.
Balón. Pravá prostě, no. To je ono. To je do pravý, jo. Trošku už jsem vysel ještě, než jsem malý. Stejně před kamerou. Hezký Petře, hezký. Jo, jo, vidíš to? Je dobré, ale taky to umíš kurvit. Jsem rád, že to aspoň někdo ocení. Tak někdo tě musí zahrát. Dobře, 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 jedem, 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 za 70, pojď. Pojď, Leva. Máme, máme. Díky, děkujem. Vidíš to, ty vole? Tak tady jsme kurvit. Hezký Honziku, hezký bloček. Dáme si, pojďte. 4-1 od tajmu, to je pěkno. To má proti sníž. No, to je dobré. Pojď jenem, jenem, pojď trošku tam. Třeba nic, pardon. Honziku, je tam jeden, máš ho, jo? Zavřeš to. Jeden smečář je tvůj, jo? Jenem, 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 naznačí, pojď. Jo, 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 super. To je ono pacáku, hlavně to neskazíte, když to jim připravený. Je tady Míša. Analýza. Dáme se svoji. Jdeme, možná více. Kolik? 25. Jsou to 4.9. Vyber si. 4.9 už bylo. Pojď, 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 neboj se. Dobře, dobře jsi to zašpal, dobře. Odzo, výborně. To je bonou. To je klika, vole, no. Já bych to, vole... S těm osnivčákům, tím tajmem se zesral celý srdce, vole. Muselo přijít, vole. Nemi pití, zkusím ti tamhle. Hodí, jo? Jo, jo. Pojď, pojď, ale! Ne, bylo to 8-8. Zavíráme, jo? Je to pořád. Jdeme! Pojďte příjem, příjem! Prostě vcev! Jdeme! Jdeme! Na tebe vždycky! Dobrá prdice! Pojď, volej, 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 volej! To je ono! Jo. Na pravačku! Jdeme, jdeme, jo? Pojďme do klidu. Máme čas! Já vím, že jo. Jdeme, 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 teď pojď patáku. Teď ho zavřeš, pojď. Já věřím tomu, že ho. No. Jo! Nezavřel. To jsou pásky. Třikrát ho udělal. Pojď! Kde se to teďka vy? Super, pojď, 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 super. Jsem střízlivěl, co? Já už jsem taky mohl střízlivěl, kdy ho Lukáš přinesl. Teď je řada stejná tobě. Vážen, vole, to nehrává dneska, ty se přistěl u nás. Jedem, jedem, pojď, daleko, daleko. Jo! Hezky, Honziku! Vole, dobře, tak jo. Jsem myslel, že utěče. Jo? Ale dobře. Tak má, vole. Asi si šáhnul, vole.
Ne. Hraj, hraj, vole, neposlouchej. Ty se dospělý baví, jo. Jeden, jeden, pojď znova. Vlastně se, že jí má čus. Jo, jo. Má pěkně, no, tohle vole. Týjen, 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 jo, vyhrajem to. A čekal jsem, tam pacák bude, říkám. Dlouho nožec, viď? Až tam nejdeš pacáků. Stačí, stačí, je to defenzivě vzadu. Já to klidu, já klidu za svěnku. Opatrovo, hrdu. Jo! Dobře! Krásný úder, pod sebe. Má rád, když řeknu. Takový prase. Já musím jít zase od té kamery. Dobře, dobře, zpátky na pozici, hezky. Břemíro, břemíro. Defenziva, zadu. Pojď. Hezky makáš. Abych ho nechal. Nic, nic, jsi tam pěkně, pěkně jezdíš, jo? Jen kucit. Super. Těžký, pojď, pojď, těžký to je. Jeden jde, pojď. Pojď jim. Dobře, Míra. Výborně, hezký trestem. Pojď, zavři si jednoho. Dobře. Znova jdem, jo, znova nahraju. Pojď, točka. Volej, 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 volej. Výborně, výborně uhraný, pojď znova. Zase levá. Out, jo? Auty. Out. Ano. Out. Kluci, pardon. Teď se hezky, no, zapadla by tam pěkně. Byla kulice, no. Pojď, pojď, nastavej to. Out, out, jo. Out. A to sítí, vlastně ještě lidost. To je jedno, když mu dáhnu. To honí ho, no. Odblok, viď. Hej, pojď, pojď, jsme, pojď. Dobře, dobře, skydání. Jo! Auty, jo! Zupitně vykupávají. Halo, jde mi už. Jdeš? No, vidí. Tak minulý rok taky vykopával stejně, no, jak prvním dal tři do sítě, teďka už tři vykopuje, no, ne? Tohle si vole, taky budu kopat doma na zahradě, ty vole. No, ale ne, nespal, ty. Ten od rána je do stejným tempem. Tak asi má doma hotovou, víte? Balon, kluci, balon! Hezký dání, hezký dání! Jsem úplně spocený mužky, tyhle. To bylo něco pro lidi. Dobře, lehce někam. Bez. Výborně, výborně. Znova na značky, těžký je, skok jo, skok bude. Dopad! Jeho. Ale tohle vypadá na skok. Nevadí, nevadí, nevadí. Těžký to bylo. Těžký to bylo. Šikovnej hra. A jdeme, přijde šivo. Jo, beru mě. Těžký, těžký to je! Výborně! To je ono, Honziku, jak jsme svěkli! Výborně, Miras! By to mohlo být 4-4, ty vole? No? Super. Těžký, těžký, jo? Zase jedem. Výborně, Adame.
super opřený. Jo! To je ono, kluci! Loženka, vole. Jedem, navlíkáme furt. Dobře, hezky dání. Zase jeden, jo, pohlídej si ho. Lehce. Výborně zahraný. Podrž to Honzi. Hezký! Jo! Aule! Super zvěr, krásný. Hezký. Adame, výborně, teď to tam prdělo. Super. Já pěkně, to je dobře. Kontroluval to. Hezký dání. Nevadí, těžký to bylo. Pojďte, makáme furt. Od týmu, jo? Devítku, ty. On jim Míra pěkně nahrával, jak to. Stačí. Znova jdem. Pěkná byla. Hezký bácu, pojď. Těžký. To je ono, Mirec. To je ono. Pojď, volej. Dobře, Adame, vyhodnocen. Vada. Já mám strašnou ránu. Pěkně, dobrá prdice. Ty! Zase Adam. Zůřte spolu. Jo! Krása určitě. Jo! Hezký Míro. Hezký rozehraný. Hezký nahráváš, Míro, výborně to rozdáváš. Výborně. Takhle hrál minule, víš? To dirikuje, tak to má bejt. Tak kýpku toho komu šel. No, na srovnání by si měl dát, Míša. Zahrad, vole, chysypají z nich. Oj, zavři to. Teď. Nevá. Ještě se je, uklidníme se, dáme si to svoje. Já si půjdeš pro toho, že mě máš vodu. To mám ještě jednu. Máš? Jo, v tom báru. Skvělá. Stoj! Jeden! Já jsem neviděl, pěkně vypíš, že to bude vody. Že? Nic, znova, pojď, hlava. Protože jsem autova už uchlo. Zavři to. Pěkně. Adame, jedem, jo. Po bodu, Adame, pojď. Jedeme si svoje. A pojď si je dole. Mě je hovno. Pojď, neboj se. Nevá, skoro, pouze. Jdeme, ostice. Pojďte si je, vysláň ho ten. A? Kde máme? Jdeme! Pojď tam! Dobrá prdice. Zdovarem, jeden. Chytem. Pojď, Míro. Pojď! A skvěda! Čas! Neboj. Jo! Nej tam! Jo! Krasný si úlok! Jím tam nebudu. Jeden, ostice! Je to byl ten příjem. Daj, pane rozhodčí! Vy jste se podělali, ty vole. Ještě to, Ne. Už jsem si Dobrý, jo.
Jo! To byl time, bo, víš? Federe, bo. Umíš to, bo, umíš to, bo. To je pěkný, čtyřky. Jen jsem přijel samý výhry, ty jo. Tak já, to jsi dělal dobře. Tak já jedu teda. Tak já jedu. Ahoj, Ondro. Čau, papáci. Ahoj. Přijel jsem 2 hodiny po